Číst se dá téměř cokoliv. Kromě knih můžeme číst lidi, situace, sportovní zápasy. Číst můžeme například i partitury, ke kterým má blízko můj dnešní host. Já vás vítám u Čtení tě mění. Daša je zpěvačka i muzikálová herečka a její hlas doprovázel dlouhá léta Karla Gotta nebo taneční soutěž Stardance. Hudbu studovala na bostonské Berklee College of Music, hrála v několika muzikálech od Hamleta, Mony Lízy, Galilea, Carmen až po Jesus Christ Superstar, kde za roli Máří Magdaleny získala cenu Thálie za rok 2010. Solově vystupuje s kapelou Pikey Pike a na rozhlasových vlnách ji můžete slýchat v pořadu Klub Evergreen. Jaké má ráda knihy, nám prozradila, proč Čtení tě mění. Dašo, kdyby ses měla vybrat nějaké místo nebo čas, kde by se ti úplně ideálně četlo? Kdyby jsi měla čas, jo, tak jaký by to byl čas? Ráno, odpoledne, večer? Odpoledne a možná jaký to pozdní odpoledne, kdy zapadá slunce, kdy to teda jako je romantika. A já jsem totiž zaměřená na romány, takže to sedí do romány. A bylo by to venku, příroda nebo ušák? Příroda. Aha. Určitě. Někde sednout, jo, piknikový koš a možná i nějaké šampíčko. To je snad ideál. No a deka, tráva, tak a vlastně asi ani ne moc lidí, protože to by mě rozptylovalo. Říkala jsi, že se zaměřuješ na romány. Co by ses tam vlastně do toho ideálního světa teda vzala za knihu? No tak... Jakoukoliv. Určitě bych začala tím, co asi mě obrátilo na víru v román. Ano. Což je Lein Feuchtwanger, Židovka z Toleda. To mě teda zasáhlo naprosto. A já jsem se k tomu dostala tak, že já miluji cestování. A vlastně jsem tak uvažovala předtím, než jsme se měli sejít, že veškeré moje čtení je spjato s nějakým cestováním. A já jsem byla před 25 lety s mojím tátou na cestě po Izraeli. A úplně mě to dostalo. A já jsem samozřejmě, protože to byl takový ten věk holčičí, tak jsem sáhla hned po Feuchtwangerovi. Pak na to navazovaly další jeho knížky, Žid-Zís. A pak jsem se samozřejmě dostala i k literatuře o holokaustu, takže tam proběhl nějaký Arnošt Lustig, samozřejmě Deník Anne Frankové. Ano. Potom jsem četla i Dějiny židovského národa. Prostě mě to nějak pohltilo, měla jsem takové období, ale to bylo to, že jsem prostě předtím navštívila ten Izrael. Potom vlastně všechny moje cesty byly buď inspirované knihou, anebo naopak, že mě ta destinace inspirovala k tomu, že jsem si vyhledala nějaké k tomu spjaté dílo. A takhle jsem se dostala ke knížce, mám jí tady úplnou náhodou. Irving Stone, Agonie a extáze, což je kniha o životě a díle Michelangela. A samozřejmě jsem si tím pádem nemohla odpustit cestu po Itálii. A ve Florencii teda jsme, pravda, strávili hodně času, protože jsem nasávala ještě tu atmosféru. Knížku jsem si vzala samozřejmě sebou. To jsem si jenom tak jo, teda, jo. Co chceš navštívit, co chceš vidět naživo. No. A čteš takhle knihy třeba po druhé, po třetí? Máš nějakou knížku, kterou si... Ano, je to ona. Ano, to je ona. I když teďka jako mám dlouhou pauzu, ale tu jsem si přečetla někdy před 20 lety, je to teda Anton Mayer, doufám, že to vyslovu správně, Poslední kabriolet. A shodou okolností, protože ten příběh se odehrává z velké části v Bostonu, tak já jsem potom jela studovat do Bostonu semestr na Berklee. A já jsem si tu knihu, protože je i lehká, jsem si ji přibalila do kufru. A úplně jsem se těšila, že budu procházet tím Bostonem. A fakt jsem to takhle udělala, že já jsem bydlela ještě navíc blízko Harvardu, kde ten příběh se odehrává, teda zpočátku. A tam jsem si sedla v tom kampusu na lavičku, tam ty staroanglické budovy, nebo novoanglické, a četla jsem si nerušeně Poslední kabriolet, teda v češtině, protože to bylo i takové tehdy, už je to hodně let, takové jako jediné české pojítko během těch studií, aby se mi nestýskalo. Ano. Je to krásná knížka. A kor, ještě já to mám spjaté s tím půl rokem v tom Bostonu, to bylo úplně kouzelné. Dokonce tady ještě mám starou záložku. Tady už je reklama na Da Vinciho kód, květen 2006, kdy v Americe měl prostě vyjít premiérově tato knížka. A
to mě tak navádí na to, že to samozřejmě taky jsme četli, viděli, ale si pamatuju, že my jsme potom s Jankem Ledeckým jeli nastudovávat jeho muzikál Hamlet do New Yorku. Aha. A to teda bylo úplně neuvěřitelné, protože jsme přišli do metra a každý den jsme jezdili do metra, metrem do divadla a v tom metru mají tak třeba 30% cestujících drželo Da Vinciho kód a četli. A my jsme říkali, co to je za knížku, protože u nás to ještě nebylo. Ano. To nebylo ještě přeložené. A my jsme teda fakt šli a my jsme si ji s bývalým přítelem koupili dohromady v tom originále. A pak jsme ji přelouskali. Přetahovali se. No, my jsme právě si úplně, co to je u nás. A pak teda u nás to vyšlo jako šifra mistra Leonarda, knížka. Velký boom. A fakt nás, jak to byl ten boom, tak nás to i bavilo, že my jsme pak jeli do té Paříže, prošli jsme si ty místa, šli jsme do kostela svaté Sulpicie, říkám to správně. A dokonce, když jsem pak cestovala do Skotska, tak jsem si nemohla odpustit návštěvu, kousek od Edinburghu je Roslinská kaple, což je takové ezoterické silné místo, o kterém se píše v Da Vinciho kódu. Ano. To jsem úplně odbočila teda. To nevadí, pořád je to v jedné knize. V jedné knize vlastně, no, to je úplná náhoda, jsem si ani neuvědomila, že to tam. A v té Roslinské kapli údajně je schovaný svatý grál a poklad templářů. No tak takový úžasný místa a na ty nás přivádějí ty knížky, to je super. Takže souhlasíš s tím, že knihy můžou měnit životy? Jo. Určitě. Jo. Věřím tomu.